Hele, tady Herslor jsem Hercel. Vítám vás u dnešního videa. Dnes tu máme novinky, co budou tento týden. Ano, vím, že už je úterý. Ano, jsem si toho jistý. Protože jsem přednatáčel, doeditoval videa, plus jsem připravoval něco, na co se kurňa těšte. A dneska začnu připravovat první epizodu. Dámy a pánové, i v podonáhledovky to je trošku poznat. Dnes možná kolem, nejsem si jistý, možná večera už, nebo možná až zítra ve středu, vyjde první epizoda ze Cyberpunku. Ano, konečně bude Cyberpunk. Přesně řečeno, ten Cyberpunk, co jsme dělali na to a ten unboxing s PS5 společně, který mám tady vedle své. Takže to je věc číslo jedna. Věci jsou dva, budou novinky z věcí, co se dělali kolem tohohle týdne, jakoby kolem filmů, protože bylo dost oznámeno dost nových Star Warsových projektů, to je věcí číslo jedna. A to je věcí číslo dva, je to seriály, nebo spíš Book of Boba Fett, hlavně bych chtěl probrat jakoby ve videu, že z toho budu dělat samozřejmě videa. Plus vyjde Minecraft, nový Minecraft video z serveru a ještě jedno video z Minecraftu a to vyjde asi až o víkendu a to bude návrat moje oblíbené série, kterou jsem asi nejradši natáčel z Minecraftu, Mody v kostce. Ano, Mody v kostce se vrátí zase po dlouhé době a můžete mít samozřejmě nápady do komentářů, můžete psát, co by bylo za dobrý za mody, nějakou verzi hlavně. Nebo ne, na 1.12 samozřejmě už jako budu, protože na to jsou nejvíc modů. Ale já bych chtěl třeba na 1.17 zkusit věci, na 1.16 5, protože to je fakt nových updateů. A chtěl bych se začít na kanále věnovat víc tomu Minecraftu. Plus bude nová série s War Thunderou. Říkáte si, War Thunder? Proč? Protože jsem si na PSku založil ten streamovací účet. Ten, na kterým jsme na kterým jsem dělal ten jeden stream. A chci na tom dělat video z War Thunderu, aby bylo vidět, jaký ten War Thunder v dnešní době je prostě grind. Nebojte, nebudu to hrát na ovladači, budu to hrát na mé na klávesnici, protože proč kurva. Ale budu to dělat až po Vánocích, protože moje jaksi sluchátka už odcházejí, to jsem zmiňoval na streamu jenom, že už mi funguje jenom jedno tohleto a mikrofon, což je na tom to nejdůležitější. Takže až po Vánocích bude vycházet teda ten War Thunder. Proto taky videa budou omezený, protože do Vánoc prostě já nechci, mě vadí už upřímně, jak prostě kecám jenom na tu jednu, mám jenom tady jednu hudbu, ne tady prostě, jak si člověk nedokáže soustředit upřímně. Takže já spíš teďka dělám na Anaxis, na té mojí knížce. Včera jsem dělal další kapitolu a právě chci v tom pokračovat, chci, aby to v podstatě, ne aby to bylo rychle hotový, ale do Vánoc chci mít aspoň 10. kapitolu. Vím, je to za chvilku, mám teďka 6. a mám toho fakt hrozně hodně. Takže jo, tak to by bylo všechno, tak díky, že jste sledovali dnešní video.